Hele Stelo, já chápu, že je to poslední hodina, ale nebudeš si tady řešit ve vyučování své milostné soužití. Jsi chytrá holka, Stelo, tohle... Hej, učitel končí hodinu. Končím hodinu. A ty si dávej pozor, tohle už se nebude opakovat. Kdo píše? Kdo píše? Kde ti dopíše? Kde ti to píše? Kde ti to píše? Kde ti to píše? Hej, co to je, co tam děláš? Schováváš displej, proč uhýbáš? Vteřina ticha, pak falešnej smích. Palec jíždí dolů, ale nechce nic říct. Ukaž to, nevím, nechci. Pošli to, co když nechci. Přijde další zpráva, vibruje stůl. Oči tě pálí, ale zůstáváš cool. Modrá fajfka, viděno pryč. Palec se třese, už neříká nic. Kdo píše, kde píše, co chce, co má, je to jen písmeno nebo znamení dna. Ukaž to, nevím, nechci. Pošli to, co když nechci. Tisíc zpráv a žádná tvář. Ztrácíš slova, ztrácíš čas. Kdo píše? Kde ti to píše? Co to je, co tam děláš? Píše, kde ti to píše? Co to je, co tam děláš?